takovým soustrojí, byl samostatný motor, ohenná řídel a rám, ve kterým po ložiskách běhal ozubený řetěz. Tohle všechno bylo hezký, ale pořád to nebylo o tom, že se veme pila a jednoduše se donese do lesa nebo doveze a bude se s ním tam kácet, zkracovat. Samozřejmě ten sektor byl pro kácení, ale pořád to nebyla ta jednoduchá práce. V roce 1924 jistý pan Ring v Berlíně se potkal s panem Hugo Ruppem, což byl pozdější konstruktér firmy VKV, a ten se zabýval vývojem malých spalovacích motorů. Pan Ring použil pro svoji pilu, pro svoji už kompaktní dvoumístnou motorovou pilu, jeho motor obsahu 75 cm. Mezi tím se dopracoval v Americe řetěz na tuhle formu, kterou tady vidíte, a je to což je řetěz, který říkáme, skutečně přesekávat vápnickou dřeva, ne tak jako současný řetěz, který se nazývá oblovací, který vrátím se k mašině, toto, co tady vidíte, se teďka vypadá na ten vrátí, a to je druhý model stejný místo, která vzniká v Berlíně a v roce 30. Tak, děkujeme za další ukázku. No a tady to vymazávání je dělané jednodušším způsobem. Není to taková klapa, je tady taková pážka, která vlastně je jenom občinnou klubičkou. No. Tak, a teď se to ještě vrátím v závěru takový drobnost. A tady voda se hezky pěkně dohromady. Díky tomu se nám tady může představovat Land Bulldog HM8 Bob. No a pokračujeme dál, asi jste si všimli, že tam přijel tedy Škodu HT18 prototyp, to je prototyp nejstaršího traktoru Škoda, který byl vyrobený v roce 1929 jako 6. výrobek 10kusové série. Teď nám nejede, teď nám stojí, ale důležité je, že on traktorek zelené barvy, který teď vyrazil na převážení výrobku, je taky Škoda HT18, špatně, ale třetí výrobní varianta. Vyráběný byl od roku 1932, oproti předchozím modelu se zvětšeným vrtáním ze 105 mm na 112. Byl garzový motor, má výkon 20 koní, 40 a 100 otázka za minutu. 30 korun. Nebo má kola a tady máme jeden díl a my jsme každý.
traktory HT 30 sloužil benzín nebo petrol. Pásové a polopásové traktory měly pochopitelně své specifické využití. Třeba u pásového traktoru Zetor 2023, tak ten byl určený především pro výnice, melnice, sady a pro podobné využití právě díky své konstrukci. Zetor traktor polopásový provedení. Na předváděcí ploše nákladní bublá další traktor Landbuna, který jsem počítal, se vyráběl v Německu to mezi lety 1956 až 1960. A také nejbližší verze takhle takhle. Tu kliku tam samozřejmě i teď při předváděcí soukromé majitelé, takže teď Daniel Bala se Zetorem 25 Atriel, plus tím Jakub BMD Zetorem Sadas 25, nechybí se zeleným Zetorem 25 a z roku 1959 ani pan Jiří Sigora. 20 pak právě teď příští traktůrek červené barvy Ferguson 1948 Jaromíra Moja. Si připomínáme 30 let značky Škoda, nebo jsme 30 let od založení značky Škoda. Letošní ročník traktor je tedy této významné události věnován a připomíná její činnost ukončena. Dík se nadále soustředil především na automobilovou dopravu, která se pokračuje dodnes, ale jak za chvíli uvidíme, tak ta éra, kdy Škodovka vyráběla Heinricha Lance v Mannheimu, byl vyroben tenhle ten traktor, který je první předváděný, je osazen jednorychlostním dvoutaktním naftovým jednoválcem s vodním odpařovacím chlazením a výkonem 8 koní. Taková zajímavost, v roce 1992 byl tenhle traktor v kompletním stavu zapůjčen do Landsmusea v Německu. Se blížíme, je to tady, a je to tady. Přátelé, skoro jako mese a zase podám koloradkový je to Eko z 70. let a můžu vám show, takže se tam určitě u nich můžete zastavit. Tady zase pod žlutou budovou nad předváděcí plochou dorazil se svými vozidly veterán Car Club z Kolína, který bývá pravidelným návštěvníkem se
vyrazil na předváděcí plochu, je zase Škoda HT18, v tomhle případě ale třetí výrobní varianta. Vyráběný byl od roku 1932, oproti předchozím modelům se zvětšeným vrtáním ze 105 mm na 112. Ještě se nám tam ukazuje jedna Škoda, a to Škoda HT30, první série vyráběný univerzální traktor v Československu a jeho výroba se stala v roce 1906. Vyráží na trať samojízdná flečka na řepu NUCS. Zatím ji máme tady pod přístřeškem dokumentátorského stanoviště a 1947 ve Vídni, ale určitě zajímavý je ten kombajn. Těšíme se také na Zetor Sada z roku 1967 pana Černíka, nebo panem Černíkem za volantem předpokládám. To je ten nádherný praktický trakturek, kde se prostě ten deštník rozhodně hodí, protože když svítí sluníčko, tak to víc si přát než takovou skvělou pokusku hlavy. kde nám tady ještě projde, nebo to tady možná projede touhletou čiseckou půlmanem. Chybět nebude ani Krištof Malá se svým motorem do 411, který nám za chvilku na předváděcí plochu najede. Pokud vás zajímá něco detailní, právě tak věci, že má vývoj zemědělské techniky v kontextu s domácími i světovými událostmi. Je to výstava interaktivní pro všechny bez rozdílu věku, tak až budete mít tady v muzeu chvilku času, určitě se dojděte podívat do hlavní té budovy, kde se dozvíte informace o Zetorech. Teď na předváděcí ploše 2x Zetor 15.
tedy o to, že traktory mají vlastně představitelný podvozek právě kultivací, jednoduše tedy je to volání, a aby samozřejmě obsluha dobře vydělá na kultivační nákladní nástroje, takže za chvilku pojedeme dál. John Deere model 2010 s lisem, který doplňuje ještě jeden traktorek John Deere, jehož majitelem je firma Daniel Agro. Je to v tomto případě model A, vyráběný hydraulikou nahrazující manuální nebo mechanické strihání názadí. Takže John Deere model A byl na svou dobu velmi 2 koní při 2,5 tisících otáčkách za minutu. John Deere 5020 se vyráběl v 60. letech a v Československu byl použit jízdu. Zemědělské techniky, a to je kombajn MS70 v zapojení s traktorem Steyr. Já začnu traktorem. Traktor Pavla Málka Gildner 1951, dvouválkový stroj zelené barvy, 30 technickou právě jinak představovali jsme návštěvu ze Starého Kolína, prezentuje i svoji akci, která se jmenuje Starokolínská Petrázka, škola 10. roční tvorby historickými traktory, a to 19. září 2026, protože pokud vás zajímaly detaily, tak se u hostů, kteří se povyrazili ze Starého Kolína za Václavem Hulíkem nebo Tomášem Husou, můžete zastavit a dělat to detaily. To je tedy téměř u konce dnešního nedělního dopoledne tady na akci Tragedickou traktor 2026. Já moc děkuji všem účastníkům, ať už tedy vesnice, zemědělského Dvora Šápady, nebo právě takové Španělé, vždycky i ostatním majitelům, soukromým vlastníkům zemědělské techniky. Děkujeme za prezentaci, těšíme se na tu závěrečnou, která nás čeká v 1 hodinu odpoledne, takže pokud chcete vidět tradiční předváděcí jízdu ještě jednou, tak ve 13 hodin nebudete mít šanci. Jinak k dalšímu programu ve 12 hodin nás čeká už několikrát zmiňovaná bike show Jana Svatého, známého českého jezdce Freestyle BM a několikrát českého jezdce soutěží určitě se tady fakticky podívat tuhle prezentaci poznáme, takže bajkou bude původně pak znovu ukázka historických film, které rozhodně na akci Tragedický traktor také nechybí. No a právě teď se hlásí o slovo parní válec německého výrobce Cesselmayer, který se dorazil na návštěvu v Jambergu. Většinu vás to tak vidíme, že nápadný historii a když se tam leta Cesselmayer, který vlastně uzavírá symbolicky tu dnešní první předváděcí jízdu. Dámy a pánové, milé děti, určitě se byste občerstvit, určitě si běžte prohlédnout výstavní haly Děkuji.
která, jak jsem říkal, je udělaná tak, aby bavila nejenom dospěláky, ale především děti, je udělaná interaktivně a rozhodně stojí za to, protože má centrální střevního řeze. Takže tak asi postupná nějaká retrospektiva toho vývoje. V roce 75 nakoupila firma Peter Sachs firmu Dolmar a postavila jakožto velký specialista na landové motory, postavila tuhle KM4. Je to klasická ukázka těch pokusů o nějaké to směrování trošku jiného pohonu nebo jiné cesty, ale samozřejmě nebylo to jako vždycky ty landy, nebylo to nějak extra jistý, protože tam byla spousta problémů s tisícím a lištama a s celým tím stavbou motorů, takže o toho vstoupili. Jinak tam byla momentálně ale s ním a je to totálně bez migrací. To bylo většině výzvu, je naprosto vážný. Byla to kována tím fázem, určitě znají historie, byla to kována Pekane. Berliner Klein Wohnheim původně přesídlila do německého ministra válečného průmyslu. Je tam vzadu, je to v podstatě styl K43, lehká kilometrová a běžně. Ten motor je naprosto válka přišla jednoduše jako vývoj v oblasti materiálu, leteckou, ale především jednopodstatný, a to byl přechod z membránu, tak on teda volí, že on s tím dělá celoročního, jenom zkracovat, tak to měli udělaný tímhle způsobem, se nakloní, nakládají kalkulátorem, aby pořád zůstával ten plovák ve svým poloze. Tohle je vlastně polovák čistého řezu, jo, výčetácí a stále zůstává ten karburátor ve svým poloze tak, jak má, aby ten plovák fungoval. Postupem jak vidíte, je to momentálně vrát, ale samozřejmě nemůže být pila, protože na ty převodovce, ta převodovka toho nářadí je tady odstředu a tady je odstředivá spojka pod tím. Čili všechny ty lampy nebylo to nějak extra jistý, protože tam je spousta problémů s těsnicíma lištama a s celým tím stavbou motoru, takže od toho ustoupili. Jinak teda ta pila, ta momentálně jako není provozuschopná, ale já jsem přivedl s ní říkat a je to totálně bez vibrací. Díky tomu rodujícímu lístku je naprosto hladký kód. Se blížíme, je to tady, ještě kousek, Poradkovi, který vám ještě něco řekne. Tak, tohle byla Amerika. Amerika měla jednoho velkého nepřítele a to bylo Japonsko. A to Japonsko můžete dneska vidět tady v krámech taky. A je to tahle mašina, je to Echo ze 70. let. A můžu vás s čistým svědomím lidsky, tak tady je automatika a k tomu přibývá ještě to přimazávání, jo, abyste opravdu namazal řetěz. No, a to máme tu vzdálenější část zeměkoule,
posuneme se trošku blíž, a to do Velké Británie, což je tato mašina, byla Danarm 110, která má takový specifikum v barevném provedení. Vyráběla se jak pro Velké Británii. Dobrý den, já vás